hodně dobře běhala, vracela a pak teda za stavu 7-5-5-3 neudělala skoro chybu, takže to šlo do tiebreaku. Tam mi teda trošku pomohla už pak v závěru těma chybama, ale myslím si, že to byl těžký zápas. Jsem ráda, že jsem to nakonec vzala ve dvou setech. Co bylo nejtěžší dnes v tom finále? Možno s podmínkami se vyrovnat ty porivy vetra? Určitě nebylo to lehký, protože při servisu je to velká nevýhoda ten vítr, a takže je těžký se udržet servis. Ale jako bylo to pro obě stejný, takže tak, no. Ako veľmi si rozmýšľala nad tým, že týmto víťazstvom sa dostaneš do prvej svetovej stovky a či to bolo pre teba dôležité? No tak určite som na to myslela, ale snažila som sa tolik ako o tom nepřemýšľať, pretože je to docela veľký tlak a proste hrála som svoju hru a moc som na to nemyslela, no díky Bohu. Ako sa ti páčil turnaj celý, turnajové zabezpečenie? Jo, ja to tady mám ráda hrozně, už som tady třetí rok a hrozně sa mi tady líbí celkově ten hotel, jak je na kurtech a tak, takže super. Ako sa vyrovnávaš s tým, že 17 rokov máš, teda sa o tebe hovoria všetci, že ideš hore, hore, hore? No tak musím si prostě na to zvyknout, no teďka toho bylo docela hodně, jak jsem hrála Fed Cup a tak, takže je to těžký, ale musím prostě se soustředit na sebe, no hlavně. Viděl jsem, že máš strašně veľa zápasů odohraných, že? Už to budete muset asi trošku aj zpomalit, čo ty na to? No určitě, tak teďka je Paříž, pak vlastně budu mít asi 2 týdny pauzu a pak už budu na trávu a určitě ten program se podle toho bude dělat, protože už v těch jako těžších zápasech a dalších je to znát, no, že už nemám tolik sil, jako, takže ten program se podle toho bude dělat. Na hlavu tě nějak působí, že tak stúpa, že si hrala Fed Cup a že sa dostávaš do takej aj českého povedomia a celkovo, že si taká vážna hráčka? No tak teďka som to začala trošku vnímať, pretože tí lidi mě začínají znát a všechno a jako jednu stranu je to asi dobře a na druhou jako je na mě větší tlak, že všichni jako očekávají, že budu vyhrávat, ale prostě musím se soustředit na sebe a hrát svoji hru. No. Kdyby si to mala porovnat s vítězstvím v Bílí, jako bys to porovnala tu Trnavu? No tak tam jsem vlastně šla z Kvaldy, takže tam to bylo asi o trošku těžší a hlavně to bylo i VTAčko, takže ty zápasy byly těžký. Ale určitě jsem tady odehrála docela dobrý zápasy a hlavně jako ani podle těch výsledků to nevypadá, ale jako ten každý zápas byl hodně těžký, takže já jsem ráda, že jsem to takhle zvládla.